Měl bych se s vámi sdílet na téma skládání rukou. Byla to běžná praxe v první církvi a bylo by dobré, kdybychom tomuto tématu teda mohli věnovat potřebnou pozornost. Proč skládání rukou? Něco jsem už nastínil na začátku v té první části. Jde o to, že Ježíš kdekoliv kázal, mluvil o Božím království. Je tomu tak? Nesmírně mu záleželo na tom, aby lidé rozuměli, co to je Boží království, na jakých principech Boží království působí, pracuje. A také Pán Ježíš, když k něčemu volá, abychom na půdě jeho království něco konali, tak od nás nečeká, že my to nějak zvládneme. On k tomu dává potřebné vybavení. Ano? On k tomu prostě dává potřebné vybavení. A jedno z vybavení je, že nám také Pán Bůh stvořil ruce a ty ruce také mají k něčemu sloužit v tom Božím království. A o tom se vlastně budeme sdílet. Rád bych hnedka na začátku pověděl jednu důležitou ale věc, která by nás měla během toho vyučování provázet. Existuje totiž stejný princip jak ve Starém zákoně, tak v Novém zákoně, a sice, že větší žehná menšímu, bych řekl, protože jde o předávání od toho, kdo má, tomu, kdo nemá. Budeme si to pamatovat? Tento princip nemůžeme přeskočit. Ten, kdo od Pána Boha něco má, může předávat to, co má, někomu, kdo nemá. Není možné, aby to bylo obráceně. A další princip, na který bych rád poukázal, je, že to není pouze pro nějaké vyvolené lidi, v některých případech ano, to také. A další věc, která je nesmírně důležitá pro to, abychom tomu rozuměli, je, že bez znovuzrození není možné rozumět, co to znamená skládat ruce. Základní porozumění je, že potřebuji prožít znovuzrození a při znovuzrození samozřejmě tomu rozumíme, že jsme také byli naplněni Duchem Svatým. Amen? Bez naplnění Duchem Svatým to není možné praktikovat. Jinak budeme zklamáni a nebude to fungovat. Něco jiného, jaká je praxe v církvi, kdy prostě lidé, kteří jsou pouze delegováni do nějakých pozic, třeba potom někde žehnají, to je jednaková věc, kterou nechci rozšiřovat, ale to, co platí v Božím království je, že pouze lidé, kteří prožili znovuzrození, to znamená, jsou narozeni do Božího království, jsou součástí Božího království a jsou v tom Božím království prostě už zmocněni Duchem Svatým. Od těch se očekává, že oni také i skrze skládání rukou budou něco dál přenášet. Ano? Takže toto je prosím vás základní, ale předpoklad. Bez toho bychom tomu jinak asi těžko rozuměli. Budu se zabývat pouze teda Novým zákonem, podívám se spolu s vámi pouze na místa, kde v Novém zákoně se hovoří o skládání rukou, o této praxi a patří to jenom mezi základní vyučování v tom křesťanském životě. Ten první způsob skládání rukou je vztahován k procesu uzdravování. Hned vysvětlím, jak tomu Boží slovo rozumí. Dále také k udílení Božího ducha, nebo také k Božích darů. To je druhá taková fáze. Třetí fáze je, když jsou povoláváni služebníci podle Božího srdce do určitých úkolů, to znamená místním společenstvím, místní církví jsou vysláni, jde o vysílání. A potom také existuje určitá taková tradice církve, kdy žehnáme například dětem, manželství, rodičovské požehnání a podobně. Tak mi dovolte nějak rychlíkově se těchto problémů dotknout. Tak nejprve to skládání rukou, které je spojeno s tím procesem uzdravování. V Novém zákoně jsou celkem popsány dva takové principy. Jeden je jednoznačně určen pro službu nesení evangelia směrem ven z církve, kdy sloužíme nevěřícím lidem.
A druhý způsob je soustředěn na skládání rukou. Uvidíte, že ano, když se jedná o nemocné uvnitř církve, uvnitř toho církevního společenství. Tak ten první způsob je v podstatě, nejde o žádný dar uzdravování, ale jde o takzvané charisma, my bychom řekli znamení, o kterých Pán Ježíš v Božím slově hovoří. Je to zachyceno v Markově evangeliu, jsou někteří teologové, kteří to hrozně rádi zpochybňují, ale já bych vás chtěl ubezpečit, že já už sloužím Pánu přes 30 let a je to pravdivé Boží slovo. Není to žádný dodatek, je to něco, co opravdu Duch Boží používá k šíření evangelia. Tak v Markově evangeliu v 16. kapitole můžeme číst od 15. verše. Já asi budu muset jenom jim tak naznačovat, jinak bychom to asi nezvládli dneska večer. A řekl jim, jděte do celého světa a vyhlašte evangelium všemu stvoření. Kdo uvěří a bude pokřtěn, bude zachráněn. Kdo neuvěří, bude odsouzen. Tato znamení budou doprovázet ty, kteří uvěří. V mém jménu budou vyhánět démony, budou mluvit novými jazyky, budou brát hady do rukou a vypíjí-li něco smrtelného, nijak jim to neublíží. Na nemocné budou skládat ruce a budou se mít dobře. Potom, když jim to pověděl, byl Pán Ježíš vzat vzhůru do nebe a posadil se po pravici Boží. Oni vyšli a vyhlásili všude evangelium, Pán pracoval s nimi a potvrzoval to slovo znameními, která je doprovázela. To je velice povzbudivé evangelium v našem případě, protože tady se dočítáme, jaká je Ježíšova představa o tom, jak nést evangelium směrem ven. Je zvláštní, a to jen tak připomínám, všimněte si, že v tom výčtu Ježíš hned na prvním místě hovoří o vymítání démonů. A to je téma, které v církvi radši moc o tom nemluvit. Podívejte se, Ježíš to řekl hned na prvním místě a ten seznam, to pořadí má svůj význam. To není žádná náhoda. Písmo psal Duch Svatý, inspiroval Duch Svatý, ty písatele. A já to tady ale nechci rozvádět, co je podstatné a co je méně podstatné. Nicméně, jedno z těch znamení tam říká, že budou skládat ruce na nemocné a oni se budou mít dobře. Neznamená to, že budou určitě uzdraveni, ale budou se mít dobře. Něco se v jejich životě stane, co povzbudí jejich víru a oni začnou se ptát, kdo je to ten Ježíš. Jsou mnohé situace, to je možná i vaše praxe, kdy lidem chcete přinést evangelium a oni jsou odmítaví, jsou zdrženliví, jsou prostě nemají o to zájem. Ale velice často se vám stane, když pozorně nasloucháte svým přátelům, kolegům, spolužákům, že nejenom zaslechnete, mě tak často bolí hlava, nebo já mám tamhle to trápení, nebo mě bolí tohleto, nebo já mám tohleto. A je velice jednoduché na to zareagovat, říct, podívej, teďka tě slyším, co říkáš. Co bys tomu říkal, kdybych já se teďka ve jménu Pána Ježíše teďka za tebe pomodlil za tu věc, která tě tak trápí. Zpravidla se vám stane, že ti lidé to neodmítnou a vy jim vlastně zprostředkováváte živý kontakt s Pánem. Protože tady nenesete jenom informace, tady přenášíte život. A všimněte si, že Pán Ježíš tady zrovna říká, že k tomu máme používat své ruce. To znamená, ty ruce jsou částí našeho těla, jimiž má procházet zvláštní boží síla, zvláštní boží požehnání. Samozřejmě žádá to v jednu víru, že jsem znovu zrozený a žádá to, že nepochybuju o tom, že Ježíš žije v mém nitru, že Ježíš přebývá ve mně. To znamená, nedělám to já, ale dělá to Ježíš skrze mne. Toto je základně nutné, abychom pochopili. Ježíš, který je ve mně, chce pouze použít mé ruce, aby on mohl se prokázat tomu člověku, že jedná. Mohl bych vám vyprávět celou řadu zkušeností, že tomu tak opravdu je. A když budete dobře poslouchat své přátele, tak zjistíte, jak se kolikrát postěžují, co je trápí.
Je to cesta, jak je otevřít k tomu, abychom jim pak mohli nést evangelium, abychom jim mohli vyprávět o Ježíši. Tak samozřejmě, že to vyžaduje, aby ten, který tuto službu koná, ale to je dáno všem věřícím lidem. To není jenom pro kazatele nebo pro nějaké vyvolené služebníky. Toto platí pro každého, kdo ví, že je Božím dítětem. Pro každého, kdo ví, že se narodil z Božího ducha. Pro každého, kdo ví, že duch Boží v něm přebývá. Pro každého, kdo ví, že Kristus v jeho nitru žije. Amen? To je pro každého. Pro každého. A mělo by nás to zbavovat prostě ostychu, když hovoříme s lidmi, kteří se nám otvírají, mají své příběhy a my na ně můžeme reagovat. Ale samozřejmě pak je také důležité, když se probudí ten hlad v těch lidech, když jsou dotčeni, abychom jim o Pánu Ježíši vyprávěli. Teď se nám to stalo s manželkou zrovna minulý týden, když jsme navštívili její sestru, tak hned krátce na to, když se rozpovídala, tak nám říkala, jak se jí daří špatně, jak je jí zle. Já jsem v tu ránu vnímal to je příležitost konečně jí znovu nabídnout tu službu právě skrze toto znamení. Tak jsem říkal, Marto, co tomu říkáš, že je ti tak špatně, co kdybychom se za tebe s vlastou pomodlili? A víte, co ona ku podivu řekla? Já už se taky modlím. Sice ještě pořád jenom modlitbu Otče náš a taky řekla jí Zdráva Maria. A to jsem říkal, nebudu zatím komentovat, proč bych ji zrazoval, když už se konečně v ženě, která byla ateistkou, něco probudilo. A pak řekla, no a tenkrát kdysi, před několika lety, když jsem se za ní modlil, v podobné situaci, kdy měla problémy s páteří, říkala, ty jsi mě uzdravil. A říkám, ne, já jsem tě neuzdravil, to tě uzdravil Ježíš. A teď jsem měl možnost vyprávět o Ježíši. A pak jsme se s ním modlili a i když jsme pak druhý den dostali zprávu, že jí ještě hůř, zajímavé, to se někdy může stát, ale my jsme vlastně děkovali Pánu, že on ví, co se v jejím nitru teďka děje. No a udržujeme teďka kontakt s ním, je v nemocnici momentálně a najednou se ukazuje, že to pomáhá, jednak, že se rozšiřují vzájemné vztahy mezi sourozenci, ale zároveň najednou vidíme, že už ona říká díky Bohu. Ona říkala díky Bohu. Včera jsme jí volali, ona říkala díky Bohu, je mi dobře. I když třeba jí pomáhají teďka lékaři, dejme tomu dostává nějakou infuzi, a už řekla díky Bohu. Chápete? Už neřekla díky lékařů, díky Bohu. A my čekáme na to, kdy se její srdce úplně otevře, abychom ji mohli vést ke spasení. K jasnému vydání se Pánu Ježíši. Čili někdy to není úplně jednoduché, ale jsou to krůčky. Jsou to krůčky, které najednou uvolňují to zabetonované lidské srdce. Amen? Tak já to nebudu asi více rozvádět. Ten předmět, mohl bych tady mnoho zajímavého povědět, ale chtěl jsem vám ukázat, že toto se týká každého z nás, kdo prožil jednoznačně znovuzrození ve svém životě. To tam říká sám Pán Ježíš, ano? Tato znamení budou doprovázet ty, kteří uvěří. To znamená, ty, kteří už mají tu víru, že Ježíš v nich přebývá a že od Ježíše přijímají tato znamení. A ta znamení se, a opravdu, když s tím počítám, opravdu pak projevují. Ten druhý způsob, ale který je určen pro život v církvi, a žel se téměř v církvi nepoužívá. Ten je zachycen v Jakubově epištole v 5. kapitole od 14. verše. Tam se píše, že pokud je někdo mezi vámi nemocen, ať zavolá starší sboru a ti ať se nad ním pomodlí a pomažou ho olejem v Pánově jménu. A modlitba víry zachrání nemocného a Pán ho pozdvihne. A jestliže se dopustil hříchů, bude mu odpuštěno. Vyznávejte hříchy jeden druhému a modlete se jeden za druhého, abyste byli uzdraveni. Mnoho zmůže účinná modlitba spravedlivého. Takže pokud se někomu daří zle, ať už teda tělesně či psychicky, tak a je už Božím dítětem, tak co je tam napsáno? Má zavolat starší toho sboru a má je žádat o modlitbu víry a o mazání olejem. Když se samozřejmě hovoří o mazání olejem, tak se nevyhnete tomu, že svýma rukama se dotýkáte těla toho člověka. Takže není tam základní, nebo ten největší důraz na ten olej, ten je pouze symbolem
přítomné boží moci v duchu svatém, že duch svatý je přítomný a ani tam nejsou podstatné ty ruce, že těmi jenom prostě předáváme zase to požehnání, které je v nás. Od starších sborů se očekává, že jsou to lidé duchovní, že jsou to lidé zmocněni duchem svatým. A že teda okamžitě ví, co mají dělat. Žel teda tento způsob se v církvi moc nepoužívá. Což je mi velice, velice líto. Ano, je tam určitá podmínka, že mají navzájem ty dvě strany spolu činit, řekl bych, takové otevření svého nitra před Hospodinem a činit pokání. Že? Zpravidla, když věřící člověk trpí nějakou chorobou nebo nějakým zdravotním nedostatkem, zpravidla je za tím nějaký hřích. A teď mi odpusťte, co já teďka řeknu, a možná trošku revolučního. Mnoho křesťanů si škodí tím, víte čím? Že chodí k večeři Páně a neberou vážně to, že si mají dát nejprve věci do pořádku. Proto je mezi vámi, říká apoštol Pavel, tolik nemocných a slabých a také mnozí umírají. A my to pořád nebereme vážně. Nemáme v pořádku vztah s manželem, s dětmi, se sousedem, ale klidně k večeři Páně jdeme, jenom aby si o nás druzí nemysleli, že jsme trošku někde jinde. A stane se nám z toho mrtvá tradice. A přitom to je slavnost, že já mohu přicházet připravenému stolu od našeho Pána, kde já vyznávám, co všechno od něho z milosti dostávám. Z milosti. A když já vlastně se v tom nespituju a přicházím nehodně k večeři Páně, tak vlastně pošlapávám krev Páně. Jsou vážné věci. Při večeři Páně totiž každý člověk, kdo přichází, v tu ránu je kazatel, stejně jako kazatel, který předtím kázal, protože já v tom okamžiku, kdy beru chléb a víno, kážu pravdu a nebo lež. A kdo to poslouchá? Kdo se na to dívá? Lidé to možná nerozpoznají, ale andělé to vidí. A démoni to vidí. To jsou vážné věci. A proto tam apoštol Jakub říká, běž za staršími sboru a navzájem se modlete, protože bude asi zapotřebí ledacos něco vyznat. Amen? Bude zapotřebí ledacos dát do světla a dát to nejdřív do pořádku. Zpravidla to bývá nějaké odpuštění nebo neodpuštění. A pak přichází ten proces toho zázračného uzdravení. Proto zřejmě se to v církvi téměř nepoužívá. Protože jako kdybychom tam někde v pozadí měli tušení, já bych musel dát něco do světla. Víte, ono snadno se jde, položte mě ruce a žehnej mi, ať jsem uzdravený, než abych já něco také otevřel a vyznal. Samozřejmě je tam také podmínka i víra. Víra ve jméno Ježíš, která je vyjádřena potom také v modlitbě. A je téměř instinktivní skládat prostě při tom ruce, jak jsem se zmínil. Tak vás velice prosím o to, abyste měli odvahu tyto věci konat, pokud ty problémy přicházejí. A v podstatě je to tak nějak spojené s tím vkládáním, kdo chcete, nechce. Já jsem tuto zkušenost prožil už jako mladý, ačkoliv už jsem byl starším sboru. A jak už jsem se zmínil, ten bratr kazatel, který mě doprovázel léta a pod jehož kazatelnostem vyrůstal, jednou, když jedna sestřička, a byla to medička, najednou měla problémy s páteří, teď co teď? A bratr kázal tenkrát odvážně přišel, a to jsem byl poprvé svědkem takové události, pojďte, budeme jí mazat olejem. Tak jsme se sešli, nikdo nevěděl, co se vlastně má dít, jak se to má dělat. Vzpomínám si, jak to bylo velice zajímavé, tak je tam napsáno, že se máme modlit, tak jsme se pomodlili. Problém byl v tom, že každý se pomodlil jednou a nevěděli jsme, co dál říct. Jenom hrobavé ticho. Co dál říct? A já jsem už byl člověk, který byl, odpusťte, teď říkám to já, ale já tam to já nemám rád, ale byl jsem pokřtěn v duchu svatém. Já jsem neměl tento problém. Já jsem se modlil znovu a znovu. Dál. Za další a další věci, které jsem vnímal, co mi kladl Duch Svatý na srdce. A protože jsem vnímal tam to hluboké ticho, pak jsem dostal zvláštní odvahu. Bratři, mlčíte, protože něco je v nepořádku ve vašem životě a Pán Bůh čeká, co vy znáte. Byl jsem tenkrát mladý, bylo to velmi odvážné, já si to uvědomuji.
ale tenkrát jsem byl vnitřně posílený, abych to řekl. A zvláštní situace byla, že najednou jeden bratr, který byl velmi, velmi vážený a opravdu velmi vzácný člověk, navíc ještě se zlatýma rukama, začal vyznávat, jak miluje auta víc než Pána Ježíše. Byl to jeho vyložený koníček, vyložený hobby. Opravoval stará auta, dokázal z něj udělat nová auta. Prostě on měl velice šikovné ruce od Boha a byl to jeho hluboký koníček a taky nejčastěji byste toho našli v garáži, kde neustále opravoval, stříkala jeho koníček. A najednou on to viděl jako hřích. Pak začal druhý bratr, po této modlitbě začal druhý bratr vyznávat, jak jeho včely jsou mu dražší a zaberou mu daleko, daleko více času než modlitba a hledání Božího slova. A začal to upřímně vyznávat jako hřích. Tak to došlo od jednoho k druhému. Nikdy předtím jsem nic takového neslyšel. Najednou takové hluboké věci, které uvolnily tu atmosféru, duch Boží jako by nás pak naplňoval a najednou nebyl problém s modlitbami. A pak, když došlo k tomu, abychom se modlili za tu sestru, tak pak došlo k tomu mazání tím olejem, tam skutečně ta ruka tam být k dispozici musí, mazali jsme ji, že? Celou tu páteř, to dělala jedna sestra. A teď jsme čekali, co dál. Teď jsme čekali na ten zázrak. A ono nic. Tak jsem se ptal, Pane, co máme dělat? Teď přece tam v písmu je napsáno, že se budou mít dobře ti lidé, že prostě se stane, že přijde tvá odpověď. A pak jsem dostal takovou zvláštní myšlenku, ano, uvědomuji si, že jsem asi jednal bláznivě, ale když se necháte vést Duchem Svatým, vždycky to bude bláznivé. Bude se vám to zdát tadyhle nemožné. To rácio se v tu ránu jakoby brání. V tom je ten problém, že bráníme Duchu Svatému. A já jsem dostal myšlenku, sestro, já vnímám, že máš před náma udělat kotrmelec. Ale ona do té doby ležela na prkně. Ona nemohla ani ležet v posteli. Lékaři řekli, že ji čeká velmi těžká operace, která se nemusí podařit. A poručili, že musí spát jenom na tvrdém prkně. A nesměla tam být žádná poduška. A teďka mě napadlo, aby před náma udělal kotrmelec. Ona díky Bohu ale dostala víru a ona to udělala. Vyskočila od té době z dřeva. Haleluja. Haleluja. Tak vám dávám jenom živý příklad toho, že to, co je napsáno u toho apoštola Jakuba, to jsou pravdivé věci. A že to vyznávání je tak důležité, protože to najednou úplně uvolní atmosféru a dostává Duch Svatý prostor, aby se začaly dít nové věci, kterým jsme do té doby nerozuměli. Takže to jsou dvě místa, která jsou v Novém zákoně popsána, která jsou stažena také na skládání rukou. Chtěl bych tady připomenout jednu věc. Jsou lidé, kteří, když tu službu dělají, tak jako to prožívají velice emocionálně, tak jako se celý třesou. Já tomu nerozumím, já nic takového neprožíval nikdy, takže možná, že to tak je, možná, že ne, ale nechci to zpochybňovat, chci věřit, že ti lidé opravdu nějak ta boží moc jimi proudí a že to může působit, že ty ruce se jim chvějou. Já jsem se spíš to zastání, že je to především věc víry, poslušné víry. Já do toho prostě jdu pouze s vírou. Já neprožívám žádný emocionální projevy u toho. Žádný chvění, žádné brnění, žádné teplo, ale dělám to pouze ve víře a byl jsem mnohokrát svědkem vyslyšení. Haleluja. Haleluja. Amen. Žádá to ten postoj akorát víry. Toto je také samozřejmě u toho důležité, a to bych asi tady měl povědět, když už se dotýkáme to procesu uzdravení. Nenechte se zablokovat tím, že nemusíte hned vidět výsledek. Mnozí lidé, křesťané, se nechali zablokovat a bojí se do toho vstoupit znovu, protože když to poprvé udělali a neviděli hned výsledek, tak nechtějí být prostě blázni v očích lidí. Bojí se zesměšnění, bojí se strapnění. A tady je zapotřebí mít víru, že to přece nedělám já. Já jsem pouze potrubí,
nástroj, jehož si Pán Ježíš používá. Jeho je svrchovanost, jeho je čas, kdy on to udělá. Moje zkušenost je taková, že já tam se modlím, když mě někdo požádá, neodmítám, modlím se za každého, kdo o to požádá, ale nesleduju ty výsledky. Někdy je to hned, mnohokrát ne. Kolikrát se mi stalo, že nedávno se mi stalo, že mi volala jedna sestra, já vůbec nevím, o koho se jedná, vůbec nevím, nechápu. Když jste se za mě modlil, když jsem měla tu rakovinu. A já jsem zdravá, já vám chtěla povědět, že jsem zdravá. Já nevím, o koho se jedná. A to se mi stalo už mnohokrát. Ano? To přece neděláme my. Ten čas musí přijít od Pána, to je jeho čas. Ale my to nemáme odmítat, když jsme o to požádání. Amen? A nejednejme tak, že když já to hned nevidím, tak se přece nebudu strapnět. Ano, budeš strapněný. Sloužit Bohu znamená, musíš mít odvahu ztratit sám sebe. Jinak nebudeš do žádné duchovní služby ochoten vstoupit. Chápete? Půjdu jenom do toho, k čem jsem si bezpečně jistý. Když jsem nastudoval nevím kolik teologických knih, tak vám udělám tohleto kázání. Ale prosím vás, pak už tam asi není Duch Svatý. Mnohokrát budete stát v situacích, kdy vám nezbyde, než důvěřovat Pánu, že když vám to zjevil a zbohatil, že to pouze předáváte. Pán řekl, vezmi svůj kříž a pojď a následuj. Ale v tom vás chci povzbudit, amen? Aby vás to prostě nezablokovalo, když hned neuvidíte výsledky. Důvěřujte Bohu, amen? Důvěřujte Bohu. Tak to jsem považoval taky za důležité. Věřím, že nechcete být jenom akademicky vzdělaný, že existuje nějaké vskládání rukou, ale že taky do toho chcete vstupovat, že vás to zajímá proto, co s tím máme dělat, aby to bylo praktické v životě církve. Ta druhá oblast je udílení Ducha Svatého a darů Ducha Svatého. V Novém zákoně, v knize Skutků je celkem 5krát napsána taky zvláštní příběh. Pokud si děláte poznámky, tak je to Skutkové, 2. kapitola, 1. 4 verše, 8. kapitola, 14 až 20. verš, 9. kapitola, 17. verš, 10. kapitola, 44. až 46. verš a 19. kapitola, prvních 6 veršů. Je tam celkem 5 nějakých příběhů popsaných. Z toho ve 3 případech se dočítáte, že těm nemocným, nebo prostě těm potřebným, nebo tak bych řekl, ne nemocným, hladovým lidem po Bohu a hladovým lidem po Ježíši, že těmto hladovým lidem slouží prostě jiní věřící lidé se skládáním rukou. Podobně to bylo například i u Timotea. Vzpomínáte si na Timotea? V epištolách Timoteovi je to hezky popsáno, kde je napsáno, že Timoteus, který byl synem maminky a takého na výchově se podílela i jeho babička, tak tam se dočítáme, že Timoteus tím, že neměl ve výchově otce, prožíval hodně obavy a strach a přesto byl apoštolem Pavlem povolán k tomu, aby vedl sbor. A k tomu potřebujete být zmocnění a posílení. On trpěl určitým symptomem strachu. A proto je tam napsáno, aby on rozněcoval a rozdmíchával v sobě ten dar, který mu byl dán skrze vskládání rukou starších. A pak na jiném místě se dozvíte i skrze moje ruce, řekl Pavel. To znamená, v nějaké situaci Pavel spolu se staršími skládali ruce na Timotea a předávali mu nějaký dar, není napsáno jaký, to tam není popsáno, ale který mu z největší pravděpodobností sloužil k tomu, aby nepodlehal těm stavům úzkosti a strachu, které v něm byly prostě zakořeněny tím, že neměl potřebnou výchovu. Neměl tam ten otcovský prvek tam v té výchově nebyl. Takže vidíte, u Timotea to bylo praktické naplnění toho, co tady vlastně v těch evangelích se dočítáme skrze tedy věřící lidi, kteří už museli být zmocněni Duchem Svatým, takže oni předávali Ducha Božího a vlastně oni prožívali naplnění Duchem Svatým v těch 3 případech.
a předávali to dál. Řeknu osobní zkušenost. Když jsem ještě byl v Děčíně, s manželkou jsme byli, tak nás jenom navštívila jedna křesťanská rodina ve sboru a velice si přáli prožít křest v Duchu Svatém. Modlili jsme se a nic se nedělo. Oni říkali, my jsme se tolikrát modlili a nic se nestalo. Tak říkám potom na modlitbě, Pane Ježíši, co je příčinou? Co je prosím tě příčinou? Oni potom tak upřímně touží a nic nepřichází. Co máme dělat? A najednou přišla taková myšlenka, že ten bratr, ten manžel té sestry, že má nějakou zvláštní filozofii. Jak mu to říkám, hele, mně se zdá, že máš nějakou filozofii, která řídí tvůj život. A on říká, žádnou nemám. A pak říká, ale víš co, mám jednu zásadu takovou životní. Říkám, jakou? No, jdi cestou nejmenšího odporu. Choď cestou nejmenšího odporu. Ale to je filozofie. Taková ta obyčejná myšlenka najednou řídí tvůj život. A to už není Duch Svatý. To není duch písma, který řídí tvůj život, to je nějaký jiný duch, který řídí tvůj život a ten ti brání v tom, aby si nechodil v moci Ducha Svatého. Tak mu říkám, hele, toto je zlé, to je třeba vyznat. Udělal to, vyznal to jako hřích, svázali jsme tohoto ducha, této jakoby zásady, položil se na něho ruku a v tu ráno mluvil on i manželka v nových jazycích. Haleluja, ne? Čili opět tam byl určitý proces a bylo tam skládání rukou. Pak už nebyl žádný problém, jen jsem se ho dotknul a v to ráno začal mluvit. Dneska je to kazatel a má poměrně velký sbor. Haleluja. Dneska je to kazatel. Pán se ho pak povolal do kazatelské služby a úplně z nových lidí ze světa. Sbor, který má kolem 60 lidí. Z mládeží, s dorostem. A dokonce je v ústředí své církve. Takže ano, takovéto věci se opravdu dějí. Já to asi nechci dál rozvíjet, chtěl jsem jenom povědět, že ano, tak toto je. Zpravidla to bývají apoštole nebo lidé Pánem Ježíšem povolaní do takovéto služby, aby se modlili, aby Duch Boží je naplnil a zmocnil. Ano? Takže to je to udílení toho, aby Duch Boží se usadil v srdcích těch hladových lidí. Musí ti lidé být hladoví a musí tam mít souzvuk toho hladového i toho, kdo jim slouží. Musí tam být duchovní spojení mezi oběma. Samozřejmě apoštol Pavel také i varuje, že to nemá být nikdy ukvapeně, proto když jsem jednal o tom bratrovi před chvilkou, tak jsem, že a nešlo to, tak jsme se ptali, Pane, co je příčinou, že? Neukvapeně, to znamená, mohla tam nějaká příčina, která tomu bránila. Pokud nějaký jiný duch řídí tvůj život, a to může být možná směšná zásada. Podívejte se, jak to dokáže zablokovat člověka, že nemůže najednou prorazit k takovému požehnání. Budete si to pamatovat? Takže to také samozřejmě vede k osobní čistotě. To je 1. Timotova 5. kapitola 22. verš, tam to říká Pavel Timoteovi, aby nejednal ukvapení a také, aby to bylo pod osobní čistotou a také nemít žádnou účast na hříchu toho, jemuž sloužíme. Ten člověk může žít v nějakém hříchu a kdybychom na něho vskládali ruce, tak vlastně jsme účastní toho jeho hříchu. Něco jako sám přikrývám. Nutné je říct, hele, tady něco musí být, pojďme se ptát Pána, ať se to dá do světla. Ano? Jinak bychom mohli být účast na jeho hřích. Takže to je rada apoštola Pavla, že jak bychom měli v takovýchto věcech postupovat. A říkám, zpravidla to bývá, ale dáno lidem, kteří mají apoštolské, prorocké, evangelizační obdarování. Zkrátka takový ty úřady podle Efeským 4.11, do kterých povolává sám Ježíš. Tak skrze tyto služebníky potom dochází k tomu, že oni sami plní Ducha Svatého, předávají z té jeho plnosti, předávají dál. Těm, kteří jsou hladoví, musí tam být hlad. Co se týká udílení darů, tak jistě znáte to místo, kdy apoštol Pavel, když psal list do Říma, v 1. kapitole v 11. verši, tak on tam sám říká, že je chce navštívit, aby jim mohl dát něco z duchovních darů. Pavel byl vědom toho, že má celou řadu duchovních darů, protože on byl plný Ducha Svatého
a Duch Svatý má celou škálu darů a on vycházel z toho, že až je navštíví, tak je zbohatí a posílí tím, že jim z toho, co má, bude předávat. Asi všímáte si toho principu? Ten, který má víc, může dát těm, kteří mají méně a nebo nemají nic. Ano? Ten princip tam stále musí takhle platit. A samozřejmě výsledkem má být, aby byla posílená a utvrzená ta duše, které sloužíme ve víře. Tak jste si možná mohli všimnout, že i předtím jsme se tady modlili, tak někteří také jste dostali něco z daru Ducha Svatého, že? Že najednou přišlo proroctví, přišlo najednou zjevení a to jsem pouze jenom předal. Já se tím víc netrápím. To je věc Ducha Božího, aby on to pak připomínal, toho člověka to posílí, povzbudí a on ho to k tomu dovede. Ano? Aby se při něm mohlo projevovat to, co bylo z Ducha Božího řečeno. Ta třetí taková skupina, nebo forma skládání rukou, tak jak je popsána v Novém zákoně, je při vysílání z místního společenství. To je zachyceno ve 13. kapitole Skutků svatých apoštolů, což byl taky jeden z prvních křesťanských sborů, velice probuzený. Nutno si povědět, že v čele stáli proroci a učitelé. To byli lidé s Duchem Svatým naplněni a zmocněni, byli opravdu plní Ducha Božího. A je tam určitý proces, kde se najednou dovídáte, že oni se modlili, už se postili, modlili, že jich se shromáždili a potom vlastně najednou Duch Svatý jim zjevil, že mají Barnabáše a Saula, tehdy ještě, vyslat na misii jako apoštoly. Kdybyste to velice pozorně četli, tak byste zjistili, když byste to srovnali s tím, co je zapsáno u proroka Joele. Dneska jsem sloužil nějakému bratrovi, který se jmenoval Joel. Jsem říkal, že o tom dneska se to trošku dotknu. Tak byste zjistili, že ta první církev v Antiochii jednala přesně podle toho, co řekl ten prorok Joel. A on mluvil o tom, co se bude dít právě v té době letnic, nebo poletniční, což je takzvaný jarní déšť, a on také mluví o podzimním dešti. A my žijeme v době podzimního deště a proto očekávejme, že se budou dít znovu velké věci, kdy Duch Svatý bude vanout a bude dělat nové věci. Buďme na to připraveni. Ať nás to nesmete, nebo abychom dokonce nešli proti. Jenom protože tomu nerozumíme, protože naše rácium to nechápe. Budou se dít znovu také velké věci. Počítejte s tím. Jsme v čase podzimního deště. Je pravda, že prorok Joel, byste rozpoznali, tam promluvá ke starším a také k hospodinovým služebníkům. Těm je dáno, aby oni svolávali lid, těm je dáno, aby se postili, těm je dáno, aby se modlili. Takže duch, ten učitel spravedlnosti, Duch Svatý, ten duch jarního a podzimního deště, to znamená, to je vylití ducha v podstatě, oni to jakoby vybojovávají, oni to jakoby vyzápasí. Takže Bůh očekává také v současné době přímluvce, kteří v Duchu Svatém stojí před Hospodinem, volají a prosí za nové vylití a kteří také se postí a modlí, aby Duch Svatý mohl znovu vanout v naší zemi. Každý Bůh i mezi vámi probouzel takovéto přímluvce, každý Bůh opravdu mezi vámi také probudil, kteří tomu věří, že se tím naplňuje to, co řekl prorok Joel, a Bůh to chce opravdu připravit a chce to opravdu dát. I na nás je, zdali tomu tak bude nebo ne, to je dáno tím, jestli poslechneme a vstoupíme do té role těch hospodinových služebníků. Takže v Antiochii se tedy postili, modlili a Duch Svatý zavelel, to znamená, tam muselo zaznít nějaké proroctví a oni pak skládali ruce na Barnabáše a Saule a propustili je, to znamená vyslali je. Samozřejmě, že Pavel a Barnabáš již předtím, každý z nich osobně, byl osloven Duchem Svatým, že je to čeká. Kdybyste pozorně četli ten text, ty první 4 verše, tak byste tam poznali, že tam jsou určité časové odstupy. Takže to první, co se dělo, bylo zjevení, které dostal Pavel a Barnabáš, nebo Saul a Barnabáš.
Potom tam byly půst, modlitby a zjevení skrze dalšího z těch vedoucích v tom sboru v Antiochii. A pak teprve znovu se postili a znovu se modlili se vzkládáním rukou. To znamená, že nárokovali pro oba boží milost a moc k naplnění úkolu, který jim svěřil sám Ježíš. Jenom Ježíš povolává do těchto úkolů, do takových speciálních úkolů. Oni to rozpoznali, skládali na ně ty ruce, aby to, co jim bylo svěřeno, mohli v boží milosti a v boží moci vykonat. Když byste se pak podívali do 14. kapitoly 26. verše, když se tyto dva apoštolé z té první misijní cesty vrací do Antiochie, tak oni tam vlastně vyjadřují ten účel toho vzkládání rukou, když to popsali slovy poručení byli milostí boží k dílu, který i vykonali. Ano? Poručení byli milostí boží k dílu, to znamená, oni tím skládáním rukou je prostě jenom je potvrdili a vybavili tou potřebnou boží milostí k tomu dílu, ke kterému Duch Svatý je povolá. Takže to je dílo, to je práce místního společenství, kde ale v čele stojí lidé, kteří jsou sami naplněni Duchem Svatým. To byli učitelé a proroci. Je to podobný princip, jako ve Starém zákoně, když Mojžíš povolal Jozua a předal mu v podstatě vedení nad celým izraelským národem. Ten princip je úplně stejný. Tak, pak je tam, co se týká pověří služebníků, ve Skutcích svatých apoštolů v 6. kapitole, těch prvních 6 verších, popsán případ, kdy byli se skládáním rukou k povolání do služby diakoni. Tam apoštole řekli, že ta členská základna, bychom řekli moderně, má mezi sebou zvolit určitý počet vybraných lidí, kteří měli mít určitou kvalifikaci, podle toho, jak apoštolé pověděli, měli mít určitou kvalifikaci. A když pak byli vybráni, tak apoštolé se modlili a skládali na ně ruce a oni potom tu diakonskou službu vykonávali. A dokonce u některých ze dvou těch 7 se tam dočítáme, že se dokonce při nich projevovala veliká boží moc, dokonce divy a zázraky. A to se teda dělo skrze skládání rukou, ale apoštolů. Tak to je taková ta třetí forma, způsob, kdy jsou používány ruce k tomu, aby určití lidé, které Duch Svatý povolává, on je ten, který vlastně povolává, nebo chcete-li Duch Kristův, tak aby byli z pověření té církve potom vysláni. Chtěl bych tady připomenout ještě další způsob, který sice v Božím slově tak popsán není, ale v tradici církve se odehrává, jako je třeba například žehnání malým dětem. Někde se dělá i také křest malých dětí, tak já k tomu třeba svědomí nemám, ale žehnání dětem dělám s tím, že také na ně pokládám ruce a vyprošuji jim požehnání ve jménu Pána Ježíše. Vycházím z toho, že malým dětem patří Boží království, nevzpochybnuju to, co Ježíš řekl, jim patří Boží království. Taky jsem přesvědčen o tom, když malé dítě zemře, tak jde rovnou do nebe. Takže jsou to sice bolestivé události, ale přitom také i radostné. Neměla by být u toho nekonečné zoufalství. Věřím tomu, že děti do té doby, než rozpoznávají sami sebe a svoji identitu, nebo když rozpoznávají i hřích, takže to je takový ten věk, kdy oni prostě patří Božímu království. Je dobré jim žehnat, protože Pán Ježíš takovým dětem také žehnal. A to se bez skládání rukou nedá obejít. Opět, že předáváme z toho požehnání, které jsme sami přijali, předáváme tomu, kdo nemá. Zrovna tak žehnáme i manželským párům, pokud jsou oba dva vyznávající, pokud oba dva vyznávají živou víru v Pána Ježíše Krista, tak v podstatě, když na ně pokládáme ruce a žehnáme jim, tak já tam vidím ten prvek, kdy církev v podstatě vysílá tento manželský pár směrem do světa, aby tam svítil. Protože manželský pár, který žije podle Ježíšových principů nebo principů Božího království, tak v podstatě takový manželský pár je evangelizačním prvkem v tom světě.
Lidé velice dobře nás sledují, nemyslete si, lidé nás mají přečtený, nás sledují, jak žijeme a rozpoznají, jak rostou naše děti, jak vypadá náš rod, jaké jsou naše manželské vztahy. Tam, kde žijeme, buď svítíme, nebo smrdíme. Jedno z toho, že? Ale církev vlastně vysílá ve víře, aby svítili, aby v tom světě byli vzorem a byli příkladem. Tak, aby se druzí začali ptát a začali vyhlížet, začali se vyptávat, proč jste takový, jak vás vidíme. Čili má to misijní charakter. Nezpochybnuju také rodičovské požehnání, kdy rodiče jsou autoritou, přirozenou autoritou svým dětem. I tam to má svůj velikánský význam, že rodiče, kteří jsou zkušenější, zralejší, o mnohé poznání předávají zase svým dětem. Má to svůj také význam. Tak já myslím, že můj čas asi vypršel. Manželka se raduje, že jsem to zvládnul. Nevím, do jaké míry vás to povzbudilo. Chtěl jsem, abyste viděli, že to je biblické a že to je určitá praxe, by to měla být určitá praxe, běžná praxe v životě církve. Amen? Některé věci jsou pro všechny, některé věci jsou prostě pro určené pracovníky, pro určené Ježíšem povolané lidi, ale mělo by se to dít. Protože tímto způsobem, všimněte si, co říkáme, i když kážu, anebo prostě sloužím těma rukama, nejde o to, předáváme informace. Prosím vás, jenom nepředávejte jen informace. Ježíš nás volá, abychom předávali život. Život. My máme předávat život. To, co jsem zadarmo přijal, zase zadarmo dávám dál. Amen? Tak, a teď už nechám prostor spíš pro otázky. Omlouvám se, že jsem to udělal trošku rychlíkově. Já jsem neudělal nějaké možná hlubší rozbory těch textů, ale snad jsem to podstatné pověděl. Máte nějaký dotaz? Nějakou otázku k tomuto tématu? Moji drazí, to je dobrá otázka. Než někomu dám srdce, než někomu dám důvěru, chci vědět, kdo to je. Co řekl Pán Ježíš? Poznáte to podle ovoce. Každého z nás by mělo zajímat, kdo to je ten kazatel, který tak ohnivě káže. Zajímalo by mě, jakou má rodinu, jak je to s manželkou, jak je to s penězma, vztah k penězům, vztah k dětem, vztah ke starcům, vztah k církvi, vztah k národu. Rozumíte mi? Mělo by mě zajímat, jaké ovoce ten člověk nese. Neměl by vás uchvátit jenom, že tady někdo stojí a krásně mluví. Rozumíte mi? To by vás neměl uchvátit. Já věřím, že když jste přišli, abych vám žehnal, tak už víte, kdo jsem, že už mě znáte mnozí, že? Tak asi by to nebylo, ale jinak bych řekl, buďme opatrní. Já bych řekl, ano, buďme opatrní. Dáme si poradit? Jsou někteří lidé, kteří jsou velmi ohniví a může to vypadat a oni můžou být vlastně, a jsou to lidé, kteří zpravidla z nás vyšli a přesto nebyli z nás. A čím se blížíme k příchodu Pána Ježíše, bude toto narůstat. Budou vystupovat falešní proroci a falešní apoštole. Ale na druhé straně nesmíme se zase bát. Jo? Nesmíme se bát, musíme to umět rozsuzovat. Amen? Naučme se rozsuzovat proroctví, která přicházejí. Naučme se rozsuzovat, jestli to je z ducha anebo z duše u toho člověka. Amen? To je naše zodpovědnost. A poznáme to, nemusíte být tak moc chytří a tak vzdělaní. Jo? Já taky nemám psychologii a psychiatrii jsem nestudoval a já nevím co všechno, co by člověk dneska potřeboval vědět. Ale zajímá mě, jaké ovoce nese ten člověk. To poznáte. Jestli je pokorný, ano? Jestli se umí omluvit, jestli umí uznat svoji chybu, když ho napomenete. To jsou důležité věci. Takže to je dobrá otázka. Protože jinak by člověk mohl nalítnout a pak to může být člověk, který je duševní, a co je duševní, je také ďábelské, tak se pak může stát, že i nečistý duch může přejít na to člověka. Ale chtěl jsem tě povzbudit, nesmí mít zase na druhou stranu strach, a priori hned každý ho dá stranou. Já si vzpomínám, když jsem byl starý jako ty, tak to se v církvi říkalo.
Jen dej pozor, aby na tebe nikdo nepoložil ruce, protože to by mohl přejít nějaký démon na tebe. A my jsme šli v takovém sevření. A to byla lež. Měli nás naučit rozsuzovat ty věci. Rozsuzovat ty věci. Ano? Ano, ano, ano. Ano, ano, ano. To není dáno věkem. Jo? Tam nehraje věk, tam hraje to Duchem Svatým naplnění. Ano, to může opravdu prožít člověk mladší než já, a jestliže se u něho projevuje ovoce, zase buďme opatrní. Když vidím, jak se chová, jaká je tam změna, jestli to opravdu vede k tomu, že Ježíš je tím oslavený, tím jejím životem, tak proč by mě nemohl požehnat někdo, kdo má třeba teprve 18? Rozumíte mi? Proč ne? Ale jsme zase povinni rozsuzovat, jo, kdo to je, jak se při něm projevuje ten život jakoby v jeho soukromí, jak vůbec žije. Ano? Takže nebudete mít strach? Nebojte se. Jenom se naučíme rozsuzovat. Rozsuzovat ano. Potřebujeme být poddáni Pánu Ježíši Kristu. Jen on má právo být uctíván a veleben. Ano? A ne člověk. Tak ještě nějaký dotaz? Já si uvědomuji, že to je téma, které možná pro vás tady není úplně vlastní, že vás to možná může trošku iritovat. Nebojte se to klidně říct. Já kdybych neměl s tím osobní zkušenost, já bych si nedovolil těch věcech hovořit. Ano, ano. Nemít strach, ale dávat si pozor. Buďme opatrní. Tak ještě nějaký dotaz? Tak ještě nějaký dotaz? Jestliže ne, tak pojďme, můžeme to uzavřít modlitbou. Pane Ježíši, děkujeme ti za všechna slova, která jsou zachycená v evangelích a v Božím slově. Děkujeme ti za to, že se smíme o to opírat, a děkujeme ti za to, že smíme postupně se učit, jak pravdivá jsou to slova. Pane Ježíši, jsem ti velice vděčný, že tento sbor se zabývá těmito základními učeními, které budují takový ten základ víry, a tak se velice přimlouvám za to, aby tento sbor byl opravdu smělý, odvážný a zbudovaný ve víře. Pane Ježíš, já jsem velice nadšený a velmi mě to potěšuje, že právě sbor evangelický tady žije, tady dýchá. Děkuji ti za všechny ty, kteří ve věrnosti obstáli v těžkých dobách. Děkuji ti za mládež, která se sdružuje a přichází. Děkuji ti, že tady připravuješ nové dílo. Děkuji ti, Pane, že to je vidět. Děkuji ti za hlad, který je tady probuzen z tvé milosti. A děkuji ti za to, že smím očekávat na ty nové věci, které se v tomto západě budou dít. Pane, já tě velebím a chválím. Za všechno, co je u tebe připraveného proto, co se na tomto v těch západních Čechách ještě odehraje z tvé milosti. Chvála tobě, Pane Ježíši, že si k tomu připravuješ už teďka svoje děti, že je buduješ, stavíš, aby v těch jednotlivých nových situacích obstáli a věděli si rady. Pane Ježíši, vyprošuji od tebe milost pro toto společenství, ať prospívají, Pane, v moudrosti a v poznávání tebe na vnitřním člověku. Ať jejich vnitřní člověk je silný a zdravý a zbudovaný v moudrosti Boží a v poznání tebe, Pane Ježíši, a v poznávání tvých záměrů. V tom vám, moji milovaní, žehnám v autoritě našeho Pána Ježíše Krista. Ať váš vnitřní člověk z ducha Božího narozený, ať roste, ať prospívá ke chvále našeho Pána Ježíše Krista. Jste mu milí a děláte dobrou práci, Pán to ví. Pán s vámi. Amen.